Takže milí lidi, co se díváte, já bych vás ráda tímto videem pozvala na letošní festivaly, kde budu taky jako účinkující a moc se na to těším, protože festivaly jsou právě místem pro setkávání se, pro poznávání nových lidí a zároveň tady ta interakce s lidma tváří v tvář může změnit i vědomí člověka, energetickou realitu a já vás budu provázet šamanskými i tantrickými věcmi, které jsou takovým prostředkem pro to měnění reality. Pracují hlavně s energetickou realitou a tou se můžete dotknout úplně čehokoliv, protože energie člověka, energie lidí, energie planety, čehokoliv nezná omezení a může se prolnout s čímkoliv, s kýmkoliv, může letět jak daleko chcete. A já vás provedu několika právě tantrickými, šamanskými technikami, kterými se dotknete i sami sebe, vašeho vnitřního vesmíru a tím i dokážete pak se dotýkat i toho vesmíru lidí kolem vás. No a kde všude se teďka v létě potkáme, na kterých festivalech, na to se můžete podívat na mých webových stránkách mandalam.cz a já se moc těším na těch 5 festivalů. Teď to začíná v Čimelicích s Lunovratovým festivalem, který pořádám s Alešem Fodorem, Potní chýši a další krásné aktivity pro oslavu návratu slunce a potom to bude festival v Haluzicích Sacred Gathering, kde budu vás provázet ohnivou medicínou. Tak a pak se hlavně těším na náš festival Cest transformace Johna Hockena, ten organizuje Jan Komeda a bude tam celý náš tým učitelů Cest transformace. Tam vás provedu meditaci rozkvetlého stromu s bubeníkem, hlavním bubeníkem celého festivalu s Rishim. Takže to bude obrovsky silná meditace, si myslím. A taky červený kamenného lidu a dalšími technikami ohnivé medicíny, i třeba šamanským skenováním, kde si malinko ochutnáte, jak se léčí v medicínském kruhu, jak se načítají lidé, jak se vlastně pracuje s tou energetickou realitou. Pak se těším také na festival Žijící srdce do Jindřichovic pod Smrkem. To je úžasně divoká příroda, divoké místo. Tam vás provedu ohnivou medicínou a také budu na festivalu Radosti ze života. Tam vás provedu ceremonii kamenného lidu a dalšíma technikami ohnivé medicíny. Pokud vás zajímá ohnivá medicína, šamanismus, tantra, tak vás ráda těmito magickými krajinami provedu. Takže těším se na vás. Jitka Mandalam.